Zeptám se, a jak je to důležité takhle vstoupit do jara, protože to byl asi těžký zápas, vzhledem k tomu, jak hráli Budějovice dobře. A druhá věc, jak ti bylo, když ten balón letěl do prázdné brány, jestli jsi to tam viděl? Tak samozřejmě důležitý 3 body, i vzhledem k tomu, jak je ta tabulka hodně vyrovnaná. Z psychologického hlediska určitě taky dobrý začátek, že vlastně jsme začali vítězstvím hned s nulou. Takže z tohohle pohledu řekl bych výborný a samozřejmě ta situace, co tam nastala, tak určitě to nebylo příjemný. Nevěřil jsem tomu, že Kuba Horvata z jedničky takhle trefí, což se mu povedlo, ale naštěstí Káca byl dostatečně rychlý na to, aby to vykop. Byl bys tam ty, nebo už to mohl jenom Káca zachránit? Tak, těžko takhle hodnotit, ale já jsem se spíš bál, abychom si navzájem nepřekáželi a viděl jsem, že Káca k tomu má blíž. Asi byli o něco rychlejší než já, takže naštěstí to dobře dopadlo takhle. Ten trenér byl asi těžký pro golmana, že jo, na tu rozehrávku, tak hrálo to asi nějakou roli v tom. Tak neřekl bych, že jenom pro golmana, ale pro všechny. My jsme na tom trénovali samozřejmě, takže jsme věděli, co nás čeká. Bylo to zapískovaný, nepříjemný, suchý, takže nakonec jsme si s ním dobře poradili, ale tenhle si terény úplně nenahrávají nějakému kvalitnímu fotbalu. Takže to nám to tvoji situaci, teda, jestli bys to popsal aktuálně. Jestli se něco může ještě změnit do úterka, nebo zůstávají bez Tak Slováckem. Moje situace je taková, že mám smlouvu se Slováckem, normálně se připravuju, připravoval jsem se na zápas, teď se připravuju na zítřejší regenerační trénink a pak od dalšího týdne normálně na další důležitý zápas doma s Olomoucí. Ale může se ještě něco změnit, nebo už to je dané, že tady zůstane? Tak do toho já úplně nevidím, já se snažím soustředit, nebo soustředím se na věci, které ovlivním a tohle to mezi ně určitě nepatří. A dokážeš si teda koncentrovat, jo, v pohodě? Jo, tak řekl bych, že po podzimu jsem byl trošku horší situaci, co se týče nějakého tlaku, takže teď to nějak neřeším, ale doufám, že to bude vidět na mých výkonech. Ať to dopadne tak nebo jinak, tak bude to dobré řešení pro tebe, obě varianty jsou schopné. Jo, tak já vždycky říkám, co se má stát, to se stane a až čas ukáže, jestli to dopadlo dobře nebo špatně, ale věřím tomu, že vždycky, jak to dopadne dobře. Já bych se ptal, ty jsi říkal o tom terénu, že ta byl docela těžký, ale i to počasí mě přišlo těžké, protože jako byla nula, ale přišlo mi, že teda daleko větší zima, jak to vlastně ovlivňuje ten zápas tady tomu. Jo, tak samozřejmě zima byla, ale z mého pohledu byl asi nejhorší ten vítr, který byl zaprvé hodně studený, takže asi proto i ta pocitová teplota byla nižší a pak bylo to vidět na těch výkopech vlastně druhý poločas, že to nedolítlo skoro na půlku a ten balon se pak chová nevyzpytatelně, takže ten vítr asi to ovlivnil nejvíc z mého pohledu. Každopádně Budějovice tě docela zahřívali, že? Protože to nebylo tak, jako, že bys tam pořád jenom stál, že to bylo takový docela i dost nebezpečných centrů. Jo, tak Budějovice hráli dobře, hrajou dobrý kombinační fotbal a uvidíme, jak jim to půjde dál, protože jestli budou hrát na krásu a nebude se jim dařit získávat body, uvidíme, jak to bude, ale to už není, abych to hodnotil. Já jenom můžu říct, že my jsme se s ním poprali dobře a udělali jsme 3 body, což je pro nás nejdůležitější. Ještě bych se ptal na Kima, vlastně poprvé hrál za vás, odehrál půl hodiny. Tak jak na tebe působil, působil na tréninku a jak to viděl ze zadu vlastně? Jo, tak už na tréninku je vidět, že to je vlastně typologicky úplně jiný hráč, než jsou tady všichni ostatní. Je vidět, že má dobrou střelu, takový krátkej švih a pravou i levou, takže věřím tomu, že bude určitě hodně přínosný a určitě brzo dá nějaký gol.